Ta Belgičanka, nevím, co dělala, prostě hrozně křivě jela a v podstatě mě srazila. Obě dvě jsme spadly a pak mě ještě někdo přijel ze zadu, takže to bylo moc příjemný. A bolí mě hlava, pak jsem zastavila hlavou a trošku záda, kostrč a mám pár škávanců, ale to je dobrý. My jsme jeli, byli jsme tři vedle sebe, v podstatě o třetí místo jsme jeli všechny. No. Bikros je hodně kontaktní sport, takže to určitě tady ty kolize jsou častý, navíc tady ta dráha je celkem úzká, jo, takže když se potkáme takhle tři vedle sebe a ještě někdo jede křivě, tak šance, že někdo spadne, tak je celkem vysoká. No totiž nejde jenom těch 40 vteřin, co jedeme, ale my se třeba hodinu předtím ještě rozcvičujeme a v tom vedru je to fakt náročný, ještě když vidíte, co všechno máme na sobě, tak to je hrozný hit. No.